Pojďme si do main přidat další věci. Potom tady budeme chtít mít nějaký nadpis H2. Ten nadpis H2 bude nejpoužívanější sociální síť. Vložíme. OK, máme to tady. A potom si rovnou dáme nějaký odstavec. Dejme tomu, že za tím text odstavce nemáme, tak použijeme náš výplňkový text. Jestli si vzpomínáte web fx.com tools lorem ipsum generator a dám si tady nějaký jeden odstavec a dám generate select all, takže on mi to vybere, kliknu kopírovat a tady si ho vložím. Já si ho ten text si možná teda vložím víckrát, aby jsme tam měli toho textu víc, tak to po mi to trošku odsunulo, nevadí. Dobrý, jak to vypadá. Tak. Dobrý, zase to trošku roztáhneme. OK, je to jako na středu, to je jako fajn. OK, a teď už bychom to chtěli jenom trošku nastylovat. Takže pojďme do stylů. Si trošku zmenšíme. Tak, pojďme stylovat. Tak, teď já budu nejdřív chtít opravit tu H2, takže řeknu, hele, v main je H2, tak tu mi uprav. Jo, v main je H2. Bacha na to, pokud byste v main měli těch H2 víc, tak tohleto pravidlo začne upravovat všechny ty H2. Tak, určitě to budu chtít text line center, co říkáte, doprostřed. Barvu bych chtěl stejnou, jako jsme měli, to má tuhletu modrou, tu facebookovou. Takže si ji skopíruju a sem si ji hodím, jak to vypadá. To jde. Trošku bych to zvětšil. Font size, zkusíme 40px, co to udělá? 40 pixelů, jo, je to zvětšený, to má větší písmo, font size. A tady mi přijde, že je jaká velká mezera, takže dám si prozkoumat. Zase vemu si tady šipečku, najedu si na to a vidím, že tahle H2 má dole ten margin, jo? To je ta oranžová barva, takže margin bottom si vynuluju. Takže margin bottom 0px. Boom, uložíme. Jo, a je to lepší. Ještě bychom mohli teda vynulovat tomu pčku. Zatím to necháme takhle, ať je tam aspoň malinká mezerka. Dobrý, to vypadá dobře. Podíváme se. OK. To vypadá úplně špatně. Tak a teď v tom main chceme upravit to pl. To znamená, že chceme upravit tohleto. Ano, v main najdi pl. Takže to budeme upravovat. Tak, tomu bych chtěl dát background. Zase ta barva toho Facebooku. Vy si to pochopili, můžete dávat jiný barvy, když chcete. Jo? To je zcela na vás. OK. Color bych chtěl dát white. V podstatě, aby to bylo stejně jako tadyhle nahoře, takže máme color white. OK. Trošku bych to zvětšil, takže font size zkusíme 20px. Dobrý, dejme tomu. Tak a teď, když to trošku roztáhnu, tak vidíte, jako je to super, ale vidíte, jak je to nalepené na těch okrajích? V tomhle případě musíme používat okraj, ale ne ten vnější, protože vnější je tady, protože vnější je to tak, posunce. Je tady odsaď sem, jo, temnější. Ale my chceme vnitřní, to znamená mezi touhletou hranou a tím vnitřkem, a tím textem. No a to je, jak jsme si říkali, padding. Takže tomu dáme nějaký padding. Nahoře a dole dáme třeba 10px, protože tam vidíme, že to chce taky, jo, tady a tady dole taky. Takže tomu dáme 10px. A zleva a zprava můžeme taky 10px, nebo já tam třeba hodím 15px a uvidíme, co to udělá. Jo, takže ta druhá je zleva a zprava. Tak já si takhle vemu, refreshnu. Jo, vidíte, jak jste udělali ty okraje, tadyhle 10px, 10px, 15px, 15px. Jo, a to nevypadá úplně blbě. OK. Dobrý, takže tohleto byla úprava zase další části a myslím, že teď už nás tam bude ještě čekat ten formulář a potom patička.